prosím tě, Honzi, pověď nám o iGymu. Ty jsi to založil, to fitko, nemáš jenom tohle fitko, ale i jiný vtýcky, tak nám něco pověz přímo o iGymu. Tak iGym vlastně má výhodu oproti Týnský, protože tady je denní světlo. V Týnský jsem byl limitovaný, protože jsem ve sklepě, takže někdo má rád světlo, to přesně nabízím tady. To fitko má sice jenom 320 metrů, ale vzhledem k tomu, že tady není recepce a jsou tady vlastně stroje vydání rozložený, aby tady nebylo moc, tak tady člověk má prostor dost pro jakýkoliv trénink. To fitko jsem vlastně udělal proto, aby tady člověk měl takový ten pocit individuality. Mám za cíl, aby tady nikomu nic nechybělo, abych mu dokázal dát všechno to, co vlastně moc si představuje od ručníku počínaje přes naprostou čistotu konče. A to fitko samozřejmě, vzhledem k tomu, že se zdá jako dražší, tak se určitě hodí spíš pro klienty, kteří upřednostňují trénink s trenérem. Já sám taky vždycky cvičím s trenérama, takže já vřele doporučuji každému, aby si trenéra najal. Takže určitě ten, kdo by chtěl cvičit s trenérem, tak tohleto fitko je myslím pro ně úplně ideální. Hlavně si myslím, že výhodou toho je fitka vlastně, že když tady jsme jako trenéři s klienty, tak tady máme opravdu soukromí, to znamená na place se sjedem opravdu třeba jenom já, kolega a jeho klient, to znamená máme tady větší soukromí a těm lidem to vyhovuje víc. Takže to určitě uvítají. Honzo, řekni nám, jaká je tady vlastně dostupnost. Já si myslím, že velká výhoda je, že vlastně za iGymem je vlastně také parkoviště tady v Bílé Labutě, že? No, máme tady vlastně 3-4 parkovací místa, říkám o 3-4, protože to čtvrtý ještě nemáme úplně doladěný. Je to v garážovém stání, takže když někdo bude chtít, tak stačí nás oslovit. Je to za nějaký poplatek měsíční a vlastně kdykoliv má možnost zaparkovat. A potom samozřejmě tady je mraky, vzhledem k tomu, že jsme v centru, možnosti parkovacích mít od Masarykovo nádraží přes, já nevím, Kotvu, opravdu to místo najde pro každého, myslím, v pohodě. No a ještě mi řekni, já jsem teda závodnice Bikini Fitness, ale dnes jsme jeli úplně jiný trénink, než jezdívám normálně, třeba v přípravě nebo i v tom off-seasonu. A právě protože mě baví to, jak cvičíš ty a že je to úplně jiný. A navíc jsem teď trošku odstoupila od závodění, chci se odpočinout, to tělo to potřebuje, cítím to na sobě. Vidím, že i to fitko je podle toho zařízené, to znamená, máte tady spoustu vlastně individuálních místností, kde se dá zavřít, vlastně máš tady svoji hudbu, že opuštěnou, pokud tady je činkárna a prostě stroje, tak vedle jsou spíš takové věci jako hrazdy a na funkční trénink, věci a tak dále, je to tak. Ano, a ještě plus si každému vyhovuje jiná teplota. Každá místnost je vlastně oddělená dveřma, takže člověk si vlastně to soukromí jede vždycky. A když sem třeba přijdeme a vidím, že tady někdo cvičí nějaký ten, tak můžeme jít do jiné místnosti, která je vybavená podobně, takže si cvičí každý partii, kterou vlastně zrovna potřebuje cvičit úplně v pohodě. A já sám vlastně nejsem žádný závodník, určitě hodně lidí mě zná díky schybům, ale zároveň lidi, co mě znají blíž, tak vidí, že ty chyby vloženě dělám jenom proto, protože si mě končí té fáze jako nejlepší, ale rád mám takzvaný ten trénink, který cvičili jsme třeba tady společně s Valerií, to znamená takový to pálení ve svalech, takový to prostě izolace svalových skupin, to jsem přesně já nejsem žádný trikář, já nemám žádný velký váhy rád. Vloženě si vyžívám pro cítěnosti svalů, to jsme dneska cvičili právě sval. A ten trénink je hodně bolestivý a musím říct, že s vámi to jako hodně bavilo, no, že pak je jako super. Děkuju, tak to ráda slyším. A já se tady zastavil jenom chvilku, říkal jsi, že jsi nejlepší v těch skybech. Tak mi něco řekni k tomu ještě. Třeba někdo neví, což by byla ostuda teda mezi námi. No tak každý rok vždycky se pokouším, vzhledem k tomu, že vždycky mě do někam pozve a překonání nějakého rekordu, který rekord je zatím absolutně jako, nemám tam žádného konkurenta, tak to je rekord v kuse. Ono to není úplně v kuse, ono to je o to, že člověk visí na hrazdě a dělá skyby do té doby, než spadne. Já mám tam rekord 232 opakování a vysel jsem na hrazdě 36 minut. Jinak další rekordy, který mám jako v Guinnessové knize rekordů zapsaný, tak je za 6, 12 a 24 hodin. Akorát, že každý měsícem ty skyby někdo vždycky překoná, nebo se překonávám já. Ale v těch skybech mám velkou nevýhodu, protože ty mý konkurenti mi píšou sami, že Honzo, ty máš 80 kg nebo 81, my máme 65. A já jim vždycky říkám, ale vy musíte pochopit, že mě skiby vůbec nezajímají. Já to dělám jenom z důvodu toho, že mám rád prostě motivovat lidi, mám rád je ovlivňovat, pomáhá mi to v práci.
lidi mi věřej, že cokoliv řeknu, tak díky tomu, že vidějí, že v něčem je člověk nejlepší, potom věřej, že cokoliv řeknu, tak vím, o čem mluvím. Ale zároveň málo kdo rád poslouchá mý rady, protože já nemám, nebo v žádném případě nepíšu nějaký tréninkový plány. Já každému říkám, že chceš něco umět, tak to cvič, trénuj, představ si to, když se dokážeš představit zatím a to tělo se tomu prostě samo podřídí a udělá. Přesně jsem to měl ve schybech a nikdy neměl žádný plány, nikdy jsem netrénoval se závažím schybění, nic takového. Já jsem v tom jako nejlepší, ne? Já prostě si říkám, že všechno je jenom tady, ničím jiným. Vyzkoušel jsem všechny možné doplňky výživy, všechno a tu věc, kterou bych chtěl vlastně tady zároveň prezentovat, tady zval, je, že by se mohli vám ukazovat, jaký doplňky užíváme, nebo doplňky spíš to je jídlo, co má smysl, co nemá smysl. Vyloženě říkat těm lidem takovou tu věc, kterou máme vyzkoušenou sami na sobě a který opravdu my věříme. Přesně tak. Zrovna jsem se tě chtěla zeptat, ty jsi vlastně rozjel Young Courage Nutrition, to znamená, není to výživa jako taková, nejsou to sportovní doplňky, ale je to přímo jakoby doplněk vlastně pestré zdravé stravy, takhle bych to jmenovala já. A my tady máme vlastně za sebou másla, které vlastně ty vyrábíš. A pověz nám, takhle, řekni mi, těch másel je teď strašně moc, jo, na trhu, to víme. Tak řekni mi, proč zrovna, ty jsi šel zrovna do něčeho, co vlastně jakoby je na trhu přebytek, čem je přebytek. A čím se vlastně od ostatních lišíš v tomhle, jo, když se podíváme na to máslo? No tak jedna věc je, že lidi třeba nevidí, že samotný arašidy mají 28% proteinu. To znamená, když vám někdo tvrdí, že se to jmenuje nějak, nebudu jmenovat, a těch proteinů tam je méně jak 28%, tak by se na tím měl minimálně zamyslet. A jestliže někde je přidaný protein, tak člověk předpokládá, že by tam tím pádem to proteinu mělo být víc. A proto třeba arašidí máslo, jak vyrábíme, tak má, když je samotný arašidy, tak mají 28 až 30% proteinů. A když to máme přidaný protein, ne, tak vlastně to je třeba takovýhle máslo, který opravdu za to čím chutí, má 47% bílkovin, žádný přidaný cukr. Je to jenom vlastně smíchaná čokoláda, jedna z nejlepších vůbec na trhu, vůbec přidaného cukru opět. A je tam daný poměr, který maximálně možné, aby to ještě bylo rozstíratelné a chutnalo to dobře. Já doporučuji, když to třeba někdo chce dávat na palačinky, nebo chce to dávat, já nevím, do kaše nebo něco, tak to zahřát. Ano, to trošku, jak se zahřeje, tak on se trochu víc rozpustí a pak to chutná jak Nutella. A já takovýhle másla, tedy je vlastně těch 50% proteinů, tak já jsem třeba 2-3 denně. Já jsem se na tom vyloženě jako ulít, jak se říká, takže vyloženě to používám úplně do všeho. Od proteinů přes, já nevím, fakt kaši, do všeho podrávu. Takže to znamená, jestli to chápu dobře, tak mám stejnou vlastně jakoby politiku v tom, že vlastně krásný zdravé tělo se dá udělat v pohodě i bez nějakých takových doplňků, který si každý nemůže dovolit. A navíc, když člověk nemá ambice závodníka, ale chce si vybudovat vlastně zdravé krásné tělo, tak to neznamená, že musí utrácet spousty a spousty peněz za drahé značky, sportovní suplementace, ale stačí zdravě jíst, pravidelně trénovat, kvalitně trénovat, pod vedením někoho zkušenějšího, alespoň chvíli, aby se naučil techniku a správné metody tréninku, a to bohatě stačí, aby se vybudoval pěknou postavu. No přesně tak, já každému říkám, hledajte se, jim 43, dělám rekordy, vlastně cvičím od nějakých 16 let. Zkoušel jsem úplně všechno, doma deníky, jak jsem zkoušel všechny doplňky výživy, jaký doplněk výživy já mám zadarmo. Já nevím představit, jaký doplněk výživy bych neměl zadarmo, kdybych chtěl. A po všech zkušenostech a po všech věcech, které opravdu jako já se tím zaobírám vlastně dnes o denně, tak vím, že co funguje 100%, tak je jídlo. Jídlo, spánek a regenerace. A to ostatní, to je prostě, kdyby to fungovalo tak, jak to napíšu na tom letáku, tak je to vlastně doping. Takže ničemu nevěřím za ty doby, co to dělám. Jedinému, čemu věřím, tak je výživa. A potom samozřejmě jakýsi stimulanci, a všichni vědí, že já jsem naprosto milovník kávy. Sám se vlastně navázal spolupráci s firmou Red Bull, protože všichni víme, že cukr a kofein že funguje, o tom nikdo nebude nic říkat, samozřejmě otázka jenom poměru a jak na to člověk zvyklý. Já vzhledem tomu, že denně vypiju 8 až 10 kafí, tak mám intoleranci na kofein velikou. Že to je jediná věc, kterou můžeme říct, jako že je doplněk,
který vlastně já beru, ale jinak jako všechno ostatní, co vlastně budeme dělat, nebo doufám, že to bude přibývat stále, jako to vždycky bude na bázi výživy, to znamená normálního jídla, protože třeba protein, někdo bude mít že protein, tak protein je vlastně sušené jídlo, tam to není nic jako, to je jenom sušené jídlo, takže to je jediný vlastně, co se dá brát jako doplněk, co vlastně člověk užívá. Přesně tak, ale i tak vlastně každý člověk se vlastně dívá na svoje tělo, na reakci svého těla a tak dále, někomu třeba, ať už je to jakýkoliv protein, prostě tělo nebere, to znamená, že nebude brát ani ten protein, neudělá si normální kvalitní jídlo, že nebude sahat po proteinu, to samý jiný doplňky. Já si třeba myslím, že nikdo nemůže říkat, že je správně bio, že je správně vegan, že je správně, já nevím, italská kuchyně. Já si myslím, že je správně úplně jakákoliv kuchyně na světě, když je vyvážená. A když tam je optimální poměr živin. To znamená, jestliže člověk je vegan a dokáže to zajistit veganskou stravou, optimální poměr živin, tak může být vegan celý život. A bude mít svaly, bude regenerovat, bude síly, bude mít testosteron, bude mít úplně všechno, o čem se všude píše. Tam jde jenom o to, že každý musí pochopit, že musí být vyvážená strava. A samozřejmě lidi, jako jsem já, který ráno vstávají v 5 a končí, já nevím, i hodně pozdě, tak není schopný si připravovat jídlo, nebo já toho prostě schopen nejsem, tak mě nezbývá nic jiného, než používat tady ty věci, které jsem vlastně pro to udělal, jako třeba tady to mám ještě si doporučit, jsme to nazvali karešky, přemýšleli jsme, jaký jsem název, jaký tomu název dát. Já myslím, že to je jakoby vtipný a ty koule jsou vlastně bezlepkový, zároveň je tam asi přidaný protein, je to sada všeho másla, je tam fík. A když člověk třeba nestíhá a nechce si brát proteinové tyčinky a chce mít něco čerstvého, dá se znova, tady v každé téhle kouli je 7 až 10 gramů bílkovin, budou 2 typy, tady v té je 7 bílkovin, v té druhé bude 10. Teď tu druhou tady sebou nemám, takže dá se věc, kterou člověk může brát úplně kamkoliv. A ideální tvar, kulatý tvar, takže myslím si, že kdo to ochutná, tak pochopí, o čem bavíme se a že opravdu to vydrží na tom týdne celý den a nemá vůbec žádný problém s ničím. Super. Tak jo, děkuji za rozhovor, Honzi. Jinak vy se můžete vlastně přihlásit do přátel od tebe na Facebooku, což je tady dole. A chtěla jsem vám taky sdělit, že vlastně tím, jak jsem se rozhodla vlastně po to zastavení své závodní činnosti nějakou dobu, tak se chci věnovat víc projektům, který budu rozjíždět přímo tady, děkuji za zázemí, tady v iGymu, tady v Honzovi. Takže budu točit pro vás videa, poznávací videa, nechci to nějak rozvádět, tak je to překvapení, ale těšte se na to, takže se taky můžete přihlásit do přátel, nebo buď na můj osobní profil, nebo na pracovní a ráda odpovím otázky. A budeme se na vás těšit příště. Ahoj. Kdykoliv, cokoliv, jsem tady pro vás. Tak jo, ahoj.